dneska pro vás připravili sestavu do polky, základní krok, promenád a potáčení. A potom trošku techniky do samby, zášvihy, botafoga a volty. A můžeme jít na to. My si teď zkusíme na počítání promenádu, dáme si ruce bok, začneme od pravé nohy a sami půjdeme pravá a levá na tak, že se čelem ve středu, zády ve středu a pořád popředu, jo? A pravá, levá, dva, a dva, dva, a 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 dva. Teď se tancujeme základní krok, to znamená to otáčení. Čelem ke středu, zády ke středu a pořád se budeme točit doprava. Začínáme od pravé nohy, ruce bok, ruce bok. A pravá, a dva, levá, a dva. Zášvihy od
oblejeme husem. A krok, tečla, dva, krok a dva. A každý krok zhoupnu. Teď zhoupnu, zhoupnu, teď zhoupnu, zhoupnu. Teď a dva, teď a dva. A ten tečla, to znamená jeden až. Krok, tečla, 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 na stejný místo jednička i dvojka. A raz a dva, raz a dva, raz a dva, raz a dva, raz a dva. Došlápne na patu, nesmí být na kašle ze spatu, jestli ti to tam povedlo, jo? Takže, hledajte. Přes špičku došlápne na patu a zhoupne se. A ta zadní, ta pravá, dělá jednu špičku. Takže, přes špičku na patu zhoupne, špička. Přes špičku, špička, dolů, špička, dolů, špička, dolů, špička. A když chceme hryby, tak to bude skoro na místě. Takže zase, ta pravá dělá to zhoupnutí dolů. Přes špičku našlapuje a došlápne na patu, zhoupne dolů. A ta levá je to zase, která tu špičku. A raz a dva a raz a žádný paty a kratší krok. Teď a dva a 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 teď a
to your grandma, I'm gonna say.